Atención! Popředu. Tak. A budeme padat pozadu dolů. Tak.
tak jede. Booster. Tak. Ještě budeme se nahoře. Víš, já už vysíme nahoře. Klepu se mi ruka. Ráda. Yeah. A to je krásný svět. Ne, celý svět, ale Matějskou. No, ale veš. Já si no, na celou Matějskou. Nevím, jestli ještě s těm sound machine uvidíme. Když se klepe ta ruka, jak hovoru. To je z toho deště, tak jsme mokrý. Někdy to bylo v pohodě. Jo, vystupujeme, vystupujeme. Nebo ještě jsme se nesekli. Zdarma, 2011, jdeme podrobně, protože všichni pro mě zdarma.